Ahoj děti, na straně označené dítíní dvě. v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení. Zde si procvičíme skládání slov. Tak dopak je tady na obrázku. Dohromady, jak se tomu říká: Jo, správně, rodina. Tak toto slovo, mi řekněte po, sl po slabikách a já budu skládat. Ro! Na. Výborně. Další. Jsou dvě. Kos. Ti. Mhm. A po slabikách. Šti. Ka. Mhm. Napovídejte. Ryb. Nik. Malej ne mráček, deš, tík a já hledám tady. Vod, ník, dva, kde pak máme, ha, di, di. Budík, mhm. po slabikách. Bu, Dík. Kla. Dí. Vo. No, a tohle je dohromady. Na. Ža. Dí. Knih. Kouří se z toho parník. Mhm. Parník. A Agátka nás chválí. Výborně zvládli jste skládat slova, která obsahují di, dí, dí, ni.